Zdravec lidi, já vás vítám u dalšího videa, vítá vás kanál Staročeští baroni, je tu opět Daniel a vítám vás u nového let's play na hru Medieval 2 Total War Kingdoms s modem Stainless Steel verze 6.4. Je to mod na remaster vlastně původní vanily. Máme tady mnohem víc frakcí, hra má lepší inteligenci, lepší propracování a nastavení. A celkově ta hra bude vypadat líp. Odkaz vám dám, když tak do popisku videa. Točím to z toho důvodu, protože jste vy fajnoví magoři u Stronghold 2 nám nazbírali asi přes 1000 zhlédnutí, je tam 1050 zhlédnutí, tuším, nevím, jestli se to teďka zvedalo, nekoukal jsem. Takže vám chci moc poděkovat, jsem rád, že se vám líbí středověké hry. Proto jsem si vybral tuhle Třešničku na dortu, moji oblíbenou hru z dětství, která do dneška žije, je na ní spoustu modů, spoustu modifikací. A pokud nám to vyjde, tak bych chtěl oznámit, že s Pavlem budeme hrát Elder Scrolls mod do Medieval Total War 2. Takže pokud byste z toho chtěli sérii, napište do komentářů, nedělá mi to problém, protože tahle hra mě neskutečně baví, je to strašně dobře propracovaný a vrhneme se na to, nebudu to dál zdržovat. Jinak, ještě bonus, když si zajdete do multiplayeru a chcete si zahrát multiplayerovou bitvu, tak ovšem víte, že tady jdou jenom LAN bitky, anebo online s ostatníma hráčema, ale nyní tady mám i tuhle možnost hot seat kampaň. Ano, můžu hrát multiplayerovou kampaň po celé mapě a nejenom online bitvy, takže, ale to vám ještě nebudu prozrazovat jak. Kdybyste si to přáli vědět, napište komentář, ukážu vám tutoriál, jak to nastavit a co kde postahovat, aby se vám to taky odemklo. Základní edici to nemá, že? Tady to. Takže to by bylo k tomu a vrhneme se do hry. Takže dáme single player. Nastavil jsem si tady v tom módu Early Era Campaign, protože chci začínat úplně od začátku, počátkem raného středověku, už nechci začínat nějak od prostředka na přelomu střelného prachu, takže já chci tu hru postupně projít. Pak tady máme Skotsko. Dobře, tak kumáni, ten jsou kumáni, to si děláš, prdel. Ha, a celý východ je jich plnej. Já už pronikli do Evropy, vidím to, no, už tady mají část zabranou. Ty vole, ten mod přidává kumány. No tak to jsme v AG dvojkách, to jsem rád, že tady máme kumány. Turky to je jasný, Francii, Svatou říši římskou, Anglii, Portugalsko, Polsko, Byzance. To jsou Arabové, ty jsou tady v části pod Španělskem, ty si pamatuju z Vanily. Novogorodská republika, to je Rusko. Leon, to je Španěl. Jo, to je Španěl. Ha, máme tady už i ukrajinský znak. Kijevská Rus. Ale ve Vanile mají takový ten křesťanský křížek, takový ten ozubený. Litva, to je taky tady nad Ukrajinou. Norsko a nějaký Imperium, what the fuck? Jo, to budou něco jako Mongolci nebo ty, že jo. Nějaký ty, teď nevím, jak se ta frakce jmenuje, ale bude to něco s Mongolskem, anebo těch Timuridů, nebo něco takovýho. No samozřejmě, já rád hraju za křesťanský země, takže se do toho pustíme. Nejradši bych se rozehrál za Francii nebo Anglii. Tak, já bych chtěl mít samozřejmě, bych chtěl být velmoc nějaká. Za Crusader státy jsem hrál v podstatě furt. Já bych hrál za Anglii, to je moje asi nejlepší střední cesta středověku, tu mám asi nejradši. Jo, budeme hrát za Anglii a já samozřejmě si dáme easy difficulty, protože tady to AIčko je nepředvídatelný. Mám to nastavený na středně těžkou obtížnost, jinak jakože v základu módu. Tell me everything, bude nám to, nebo... No, necháme si zaplít rady, bude lepší. Nechceme vidět CPU movie, to bychom se zdržovali jako kráva, než by všichni zrušili tah. To bych asi nechal zapnutý, no battle mi. Campaigning rules, no jo. Dobrá, tak jo, tak dáme start. To je úvod 10-minutovej. To je nejlepší, ty vole, než vám to ženu vysvětlím. Jo, jinak Pavle, jestli se na to budeš koukat, není to těžká hra. Já ti ukážu základy, uvidíme, jaký to bude mít v modech, ale bude to fungovat podle mě stejný princip. Jasně, úvod, nějaká historie země, OK, takže začínáme
Ty vole, ta Anglie má docela bohatý města. Je tu Skotsko, který bych se rád podmanil, Irsko. A tady bude Wales, tady určitě bude Wales, takže... se proskoumáme to s kardinálem. Tady bývalo vždycky město ve Vanille, přístavní, ale tady v tom modu to asi není. Počkej, tak to... objenem to takhle loďstvem. Jo, je tady, je tady. Castle, enemácky, ten si zaberem teda, OK. Spy. Tak. Je tu skotský diplomat, máme nějakýho diplomata, nemáme. To je škoda. Jo, takže můžeme verbovat jednotky, takže potřebujeme kněze, aby jsme tam měli dobrou morálku v tom městě, potřebujeme něco na zbraně, dokonce začínáme s 9000, jo, tak to je hustý. Farmy, ať máme lepší morálku s sídlem, taky farmy. V Londýně bych udělal kněze, nemáme kněze. Máme tady i Archer Mill, no my vlastně budeme Anglie, my budeme velmoc lučišníků a těžkých rytířů, takže prostě OK. Víš co, kardinále, ty se vrať do Nottinghamu, radši jak tě nikdo nezabije a v Caen, to je ve Francii. Přemýšlím, že Francouzům to město asi vydám, protože nechci válčit furt non-stop s Francouzema v Evropě. A uvidíme, uvidíme, jak se do nás Francouzi budou srát, když tak tohle město budeme bránit zuby nechty, OK, takže zrušíme tah. A to je dobrý, dočasně bych se Skotské možná navázal i nějakou diplomaci, spojenectví obchodní práva není problém. Super, jsme po spojenci, takže se Skotském nemusíme teďka bojovat. Rebelové mají dva to vypadá fakt pěkně tahle hra v tom remasteru, ty vole, to je... Samozřejmě přijmeme šlechtice. Zlepšení stavu s papežskými státama, no, protože jsme se Skotskama pořád full time ve válce, že jo. No a my budeme se tady do té Itálie se dostat, takže... Co potřebujeme tomu, aby jsme se dostali do Itálie? Diplomata, ještě ho nemůžeme. Tak postavíme, ty vole, my vyděláváme prachy, ty vole, tady v tom módu, to je hustý. Přesně tak, ať máme diplomaty, přerušíme tak. Ono zase není dobrý, diplomacie od Francie. Tady můžou jinak diplomaty si dělat diplomati a princezny. Spojenectví, jo, udělal bych si trvalý spojenectví s Francouzema. Super! Takže s Francií máme hodně dobrý vztahy, ještě jsme si vzali tu jejich princeznu jako za ženu, jakoby manželku, takže... Oh shit, král Sicílie zemřel. A v Anglii už se dělá svatba. Je pěkný, jak ta hra má ta animace, to je... To je masakr tahle hra, tato měla v té době fakt propracovaný, to byla první asi Total War hra, která měla i animace k tomu, když jste něco dokázali. To je hustý, nebudeme si to pouštět celý, že jo, to by byla ztráta času. Jsme furt v plusu, tady v tom modu jsme furt v plusu, tady nějak nemusíme šetřit penězma, samozřejmě ve Vanille je to těžší. Diplomata máme, potřebujeme lodě, ty máme tady, ty tam zůstanou, takže nemůžeme naverbovat novou loď, můžeme, takže OK, za tah máme loď, tady ho přesunu k přístavu, anglický kopec, jde obchodovat tady se dřevem, jak jsme tady na tom, tak, kostely postavíme, potřebujeme hlavně to vybavení prohrát. Takhle předěláme to na hrad. Tak super. Předěláme to všechno na kamenný hrady, ať máme klid. Takže tady nemusím s penězma šetřit, ty vole, tady to můžu, ty vole, po 106 stavět. O jo, ale mohli bychom vlastně, hele, spear militia, lukostřelce, rytíře. OK. Král frakce. Ne, to není král frakce. Kde máme krále frakce?
King Henry. Jo, ten je tady v Londýně. V hlavním městě. Větší terasovitý pole, OK. Ty nám to asi sežere prachy, že jo? Předpokládám, že jsme toho postavili a naverbovali jako kokot. Já nevím teď, jak se pohybou po mapě, že jo? Protože to by zdržovalo jako svině, takže... Za to se mluvám, ale mě to pak hrozně ty vole vadí. Když na vás někdo zautočí, tak to samozřejmě uvidíte, ale... Pro mě je to takhle rychlejší prostě způsob hraní. Tyve, i ty lodě dojedou daleko, tyve, to je úplně předělaný mod, úplně super. Hele, pojedeme do Polska, počkej. Do Polska jsem chtěl jet. Polsku bude někde tady v těch částech. Jo, super. Stáhneme špeha. Takže tam nechci si dělat špatný vztahy, tak... jo, vypadá to zajímavě, takže... Nebudeme riskovat krále, postavíme nějakýho tady. Lorda... dovybavíme ho armádou. Verbujeme tady nějaký vidláky, aby nám nepadala morálka v hradu, ale naverbujeme nějaký žoldáky. Nevadí, tak, krása. A vydáme se na tu pevnost. Na tu pevnost, no přesně tak, tudy. Jdeme spotit a... Jirsko tady má taky neutrální hrad, takže taky dobijem. Tady by měl být taky hrad, tuším. Pošleme sem spearmeny. Jo, je to ono, OK. Takže takhle. Takhle. Postavíme z toho velikánský město, přesně tak. Naverbujeme nějaký vojáky. Co on může najmout za vojsko? A tak proč ne, jízdu. I lordi můžou najímat žoldáky, super. Tak, my bychom potřebovali ty diplomaty najímat. A ještě je nemůžeme postavit. Už je můžeme naverbovat Tom Yorku ty diplomaty, ještě ne. Co tady? Taky ne. My potřebujeme diplomaty, jinak jsme úplně v prdeli. Takže, diplomat je tady. Předušíme tak. Paráda. Nový úkol. Já mám jít do Dánska, jo, s diplomatem. OK, půjdeme. Vyplatí se tu dělat ty úkoly pro šlechtu, protože to vynáší strašně moc peněz. A už padáme do mínusu. Už nemůžeme stavět budovy. Radši s tím budeme šetřit. Počkej, ty jdi prodávat zlatý jabka, nebo co to tady je, ty vole. Tak. No, ty vy vyražte na ten hrát asi. Taky postavte milišu jednu. Nebudeme úplně riskovat. OK, najmeme nějaký vojáky, OK. Necháme to tak bejt. Přerušíme tak. Je to fakt pěkně remasterovaný, i ta mapa vypadá ostřejší. Pěkný, pěkný. A zase mi ta mapa větší. Tam je víc, že ten východ byl tady uřízlej s tím středním východem a tady je to ty vole docela zvětšený. Dobré vztahy s Francií máme, to je super, protože s tímhle budeme full time ve válce za chvilku, saďte se nebo ne. Čekaj, kde je ten úkol? Tady je ten úkol, OK. Tak jo, jdeme tam. Imperiální castle, hele, svatá říše římská, dánská princezna. Splnecí obchodní práva a informace na, o mapě. Proč ne? Učiní nabídku. Výborně, s Dánskem chci být taky splenec, protože ty vole... Ty se na nás pak vyserou, až budeme ve válce a to bude blbý. To budeme mít všude na ostrově ty vole invazi dánských vojsk. To fakt nechci, to už jsem si zažil jednou. Tak, doplníme tady prostě vojska. Kněze tam dáme, ano, protože tam máme málo jednotek a je tam špatná morálka, aby to knězi udržovali v pohodě.
OK, tady najmeme vidláky radši. Tak, jak jsme tady na tom? Vyrazíme na ten hrad teda. Můžeme si dovolit nějaký jednotky. Můžem, výborně. Vyšleme na doplnění. Za chvilku vyrazíme tam na ten hrad. Jsme na tom se stavbou, nic moc, že jo. Výborně. Tak, postavíme hromadu věcí. Podíváme se, jestli tohle kolo budeme padat do mínusu, když tak nebudeme nic vyrbovat. Ale když budeme mít furt 1800, tak to bude v pohodě. A rebelové na nás útočej. Oni vycházejí z města na nás, jo, to není moc dobrý. Ty vole, fakt pěkný ty obrázky, ještě ta animace, jak se ten meč jde od krve. Fakt pěkný remaster, doufám, že budou vypadat i skvěle ty jednotky. No tak to je paráda. I pravý erby prostě, Anglie pod znakem kříže. No fakt barevný prostě armory. To je remaster jak svině. I ty jednotky vypadají ost. Ty vole, hej, já mám z toho normálně radost. To se jim povedlo. Tak jo, no to musíme nějak rozmístit. Nemáme lučišníky, ale máme těžkou jízdu. Takže jízdu bych nechal takhle na boku a tě můžu když tak obět. Jízdu takhle, krále samozřejmě. Tak. Vy to jeďte v oběd, král půjde radši doleva. Přesně tak, jedem. Pokud to vyhrajeme tuhle bitvu, tak se můžeme úplně v pohodě zkusit zabojovat. Ty vole, oni mají kuše, jo. OK, tak přidáme na rychlosti, protože oni nás rozkoušou těma kušema, ty vole. Takhle, krále, pošleme zprava. Kde je král? Jak to objede z druhé strany? Tak. No ty jsou úplně v pytli, tak ty jsem úplně skřípnul. Je to jsou... Jestli na koních co hážou oštěpy? No tak tím to hážou dozad, no ty jdou. Ty jdou taky do kytek. Král zautočí na ty kuše, ale tady už jim to padá to křídlo. Tak, ty hážou ty oštěpy. Tady se bojuje. No a ty jsou v pytli, už kopitníci do nich narazili. No, ty je tady dorazej a jsme hotoví s bitvou. OK, stáhneme jezdce s kopíma. Musíme teďka spolehnout na vidláky. Počkat.
Pošleme tam pro jistotu ještě tenhle oddíl. No, i za to tady doráží všechno ty ustupující jednotky. Jak jsme tady na tom? Útok. Útok. Ty jednotky, co neútočí, tak vrátíme. Tak. Kdyby se rozjedou těch vidláků, na ty ztráty můžu být úplně v pohodě. No teď do ní najede těžká jízda. No ty jsou v hajzlu. O, ty už jim to tam padá. Ha, je to. Padnu jim generál. Tak. Ukončit bitvu. Hrdinské vítězství. No a to měli převahu jako král. Stačí používat dobrou strategii. Objíždět jedno za to. A to je nejlepší cesta. Hle, nabídka k sňatku. Proč ne? Potřebujeme lordy a šlechtu. Tak. Tady jsme říkali, že doplníme vojsko, vydáme se na ten hrad. Ty nový zprávy o naverbované jednotky, blá blá blá. Počkej, jak jsme na tom s poklenicí. Super, stoupáme do pulsu. Velice dobré. Zmasakrovat obyvatelstvo, vybrat Florenty. Zabrat sídlo. Míru milovně. Ne, tady postavíme kostel. Budovy, přetransformujeme to na velký hrad, přecvičíme jednotky. Ty bych propustil. Přesně tak, kupce bych najmul, proč ne. Tady by to chtělo doplnit taky jednotku na obranu. Co diplomat? Musíme nabídnout diplomaci svatý říše římský, spanecí obchodní práva, tohle. Akcepte, dobrý. Zatím si děláme přátelé úplně všude. Dánsko jsme už to. Teď mi řekni, kde je to Polsko. To je sranda. Mohl bych použít cheat na odkrytí celý mapy, ale... Splnili jsme to, splnili jsme quest. Máme další prachy od šlechty. Nebo víte co, vysadneme se na nějaký Polsko, teďka půjdeme sem hezky k papežovi. Dělat si dobrý vztahy s Vatikánem, ty vole, to by bylo potřeba. Takže můžeme se podívat takhle, jak na tom jsme. Hezky, máme skoro nejlepší víru za hry. A křížovou výpravu ještě slávat nebudu, to nemá si cenu. Zatím jsou všichni s papežem za dobře. Ty vole. To je hodně nice. A kdybych si s křesťanama tady ve svatý zemi dělal to, no. Dělat dobrý vztahy. Jsou tu po mapě vidět zhasnutý ty velký města. Jsou nebo nejsou? Tady ty vole nic nevidím. Východ je docela ty vole zhasnutý. Já bych potřeboval rozsvítit, no. Ale nevadí. Přeskočíme tak. Zabrat tohle město, no o co jdu asi, o co se jdu snažit, takže. Beranidlo, dvě obléhací věže postavíme během obléhání, super. Tak. Furt jsme v plusu. Tady není tak těžký ty vole teda se udržet při penězích. Anglie je teda docela bohatá, musím říct. Jo, blokujou nás města, nevadí, už jsme skoro v Římě. Tak, diplomata bychom potřebovali. A nemáme někde žádnou princeznu? Vůbec jako? Ne, fakt to vypadá, že ne. To jsem fakt slepý. Snažím největší možný počet agentů. Ale to jsou ty výborní kostřelci. Si naverbuju, protože půjdu dobývat tady to sídlo. Kolik máme vojska? Spojíme armádu.
Můžeme naverbovat nějaký dobrý jednotky, no tak loď, a tak proč ne, aspoň budeme mít další loď. Super. Takže další hrač kopníka. Doplníme si tady stavy v hradech. Tady jsou dva hrady, které bych rád zabral neutrální, než to zabere někdo cizí. A nemůžeme furt vyslat ty vole toho diplomata. No, nevadí. Toho bych možná i sem potřeboval, toho špeha. Vem špehoval mapu, jak jsme na tom s diplomací tady, hele, postupně, no nemůžeme, přerušíme tak. Co mi tam furt ten skotská princezna tam ty vole oxiduje u toho Yorku? Já diplomata taky nabídnu to manželství, no ale ty vole nemám ho. Mám jednoho na mapě, ty vole, potřebuji jich víc. Ze svatá říše římská, ale co tu chce, vole? A? Pará na Italiány. No máš zač? Je to vůbec papežský stát? Jo, papežský stát tady oficiálně není v té hře. Aha. Takže ta frakce jakoby tady není. Ale... volí se normálně jakoby celosvětový papež. Aha. Jo. No uvidíme, co to najdem, protože... V základu... Jo, je tu. Papal States. Je tu, no. Ale jak to, že ji nevidím na erbu? Divný. Divný je, že je nevidím na erbu. No, nevadí. Máme strašně dobrý vztahy ve světě, což, tyva, já si myslím, že jsme úplně v klidu. Ty silný lukostřelce. No, tak abych to asi nechal. Taky válečníky najmeme ještě do lodi. No a tady se vylodíme, tak. Tak jsme na to s obléháním. Ještě počkáme teda. Spojíme lodě, ať máme silný loďstvo, kdyby nás náhodou někdo přepad. No a pojedeme do papežských států, tak. Já si myslím, že během 20. tahu bude vyhlášena křížová výprava sama od sebe a možná do Evropy budou líst nějaký... co tomu říká? Invadři, jakoby... Mongolové nebo tak a budeme se bránit ještě Evropu, takže... A teďka nechci se ženit. Někdo se chcípnul. Tyve, my fakt nemůžeme naverbovat diplomata. Můžem, ale... Kardinál. Z nějakého důvodu můžeme mít asi jenom jednoho diplomata, ty vole. Teďka ještě. Což je blbý, protože kdybych měl tři po světě, jako jsem to měl ve vanile, tak jsme mohli rychleji udělat diplomacii u všech. Nevadí. Uděláme si s papežem, nebo on má jiný erb, ty vole, nebo je? Já jsem možná slepej. To je jedno, každopádně. Chci být s papežem spojenen za dobře. Přesně tak. Půjdeme dál se podívat do Itálie, jestli tady není ještě nějaká frakce. Vynikající vztahy. Možná, že bych si i křížovou výpravu za chvilku vyžádal, ať máme na středním východě nějakou pevnost. Hej, vylodíme se tady. Our siege army is at your command, sire.
Zrušíme oblehání. Já bych pro jistotu možná, nebo i když... Když jo, takhle budeme obléhat. Loď do přístavu. Další dvě jednotky tam převezem radši. Tak. Máme pěknou armádu. Jak jsme na tom tady? Automaticky, já budu se srát s nějakým obléháním. Zabrat sídlo. Opravit. Tak. Jaký nový quest? Nemáme. OK. Paráda, ty vole, my to máme rozehraný jak páni. Kontrolujeme docela dost velký území. Tak, tady. Co ty? Ještě posunu kousek. Tak. Přeskočíme tak. Tak, církev nám nařizuje, ať dobijeme Dublin, no, kdybych měl na to armádu, no, teoreticky můžem to zkusit. Tady máme ještě nějaký dobrý muže. No problém asi. Tady najdeme ještě žoldáky. Dvě beranidla vytvoříme, a proč ne. Tak, kterým zablokujeme radši přístav. Tak. No každopádně, dámy a pánové, abych se s tímhle rozloučil už. Už jsme tady toho udělali hodně a nahráli jsme fakt dost. Tady jenom projdu s diplomatem, se Sicílií bych si ještě udělal tyhle. Aha, nechcete. Ani takhle. Dobře. Tak, to vyšlo. To je Sicilián. Byzance. Proč ne? Uděláme si příště kontrakt ještě s Byzancí. Tak. Každopádně, dámy a pánové, já vám děkuju za sledování. Pokud se vám teda Let's Play líbil, nezapomeňte dát like, odběr, napište komentář a já se s vámi budu těšit u další hry a dalšího videa. Takže čau.